My se teda věnujeme dlouhodobě a v rámci i projektu se věnujeme využití druhotných surovin ve stavebních materiálech a snižování tak ekologické zátěže, kterou by mohly způsobovat. Snažíme se dostat maximální zisk z těch druhotných surovin, využít jejich potenciálu, snažit se šetřit klasické materiály, kterých bude míň a míň, možná i právě ta cena půjde nahoru, anebo vůbec možná kamenivo časem nebude, proto možná to bude jedna z věcí, proč budeme muset ty recykláty využívat. Ale my jsme se tolik nezaměřili na recykláty, my se věnujeme relativně, tady ten první sloupeček svítí, popelovinám, když to řeknu takhle jednoduše, a potom kolegové se ještě věnovali nebezpečným odpadům. Co se týče těch popelovin, tak tady bych zmínil, klasicky jsme se věnovali klasickým vysokoteplotním popílkům. Z téhle technologie vychází i škvára ze stejných zdrojů. Potom jsme se věnovali fluidním popílkům a ložovým popelům. Ty zase jdou ze stejné technologie. Rozdíl mezi nimi ukážu na jednom z dalších slajdů. Věnovali jsme se třeba i škváři ze spalovny komunálního odpadu. To bude asi postupně čím dál větší téma, protože spaloven odpadu bude víc a víc, protože vlastně skládkování bude složitější, vlastně přímo zakázané, takže tady asi spaloven bude velmi mnoho a je potřeba se s tím naučit zacházet a poprat tak, aby vlastně ta škvára byla do jisté míry stabilní, jak mechanicky, tak jsme se poprali vlastně s ekologickou zátěží, kterou by mohla způsobit, kdyby jsme ji někde použili, třeba v silnicích a podobně. Kolegové se i věnovali endproduktu ze spalovny, to už je vlastně spíš nebezpečný odpad. Klasicky se věnujeme i produktům od síření z elektráren, ať už polosuchou metodou nebo klasický energosádrovec. Kolegové, co řešili nebezpečné odpady, tak ty řešili popeloviny ze spalování odpadů ze zdravotnictví, ale i velmi často se věnují právě kalům, neutralizačním kalům z různého zpracování odpadních vod, ze zpracování kovů a podobně. To je jejich velkou oblastí, kterou testovali. V rámci té činnosti, co jsme dělali vlastně na projektu, tak jsme prošli všechny normové legislativní požadavky a tak. Ty klasické normy, běžné normy, které už jsou i harmonizované a podobně, ty už obsahují tyto typy využití. Nejčastější využití je možné jako náhrada klasického přírodního kameniva, a to buď teďka, když trošku navážu možná na ty recykláty, dost často se používá vlastně pro stmelené, nestmelené směsi. Už je to běžně používaný do silnic. My jsme teďka vlastně i byli, řekněme možná u počátku toho, aby se to začalo používat i v železnicích. Klasicky se odpady, nejčastěji popílky, dají využít do betonu, do malt. Používají se i právě třeba popeloviny pro sypané hráze. A potom dají se používat vlastně zase popeloviny nebo i právě recykláty jako porovité kamenivo, případně pro výrobu porovitého kameniva se dají používat popeloviny. To jsem třeba použil při své disertaci. Dále se běžně používají už odpady jako popílky z truska jako aktivní složka cementových kompozitů. Případně některé odpady s vyšším podílem CaO a dalších složek, které jsou potřeba pro výrobu cementu, tak jsou používány pro výrobu cementu, případně pro výrobu vápna, anebo zase energosádrovec nám může fungovat pro výrobu sádry nebo výrobku na bázi sádry. Celkem už si našli nejčastěji zase popeloviny nebo produkty, vedlejší produkty spalování uhlí, svoje místo v autoklavovaném porobetonu, kde dřív byla technologie vyloženě založená na popílku, kdy to byla ta dominantní součást, tři čtvrtě objemu toho materiálu vlastně byl popílek. Bohužel ekologické i konkurenční tlaky vedly k tomu, že ten hlavní výrobce zase stejně přešel na písek, ale běžně se používá fluidní popílek jako část pojiva a nebo se energosádrovec na stabilizaci té hmoty. Odpady se také do jisté míry používají pro keramiku,
zase je potřeba, aby byly co nejblíž těm zim základním hmotám, případně můžou fungovat na odlehčení nebo výpalem na odlehčení toho střepu. Tak materiály, kterým jsme se věnovali u nás, tak je umělé kamenivo, spékané nebo nespékané, které jsme vyráběli z popílku. To kamenivo je vlastně založené na popílku a k němu přidáme buď palivo a vyrobíme spékané kamenivo, anebo přidáme pojivo a vytvoříme nespékané kamenivo. V případě fluidních popílků lze použít ten popílek prakticky tak, jak je, protože sám má pojivové schopnosti a stačí ho jenom zgranulovat, smíchat s vodou. Další oblastí, kterou jsme řešili, byla injektáž sypaných hrází, kdy tady na tomto obrázku trochu vidíte, ještě vám to potom na dalších slidech přiblížím, vlastně navrtáte hráz, která propouští vodu a do těch vývrtů vy nalejete nebo zainjektujete částečně pod tlakem směs popílku a jílu, která utěsní tu část hrázy tak, aby dál nepropouštěla. Dál jsme se věnovali stmeleným směsím, nejčastěji do silnic nebo případně pod koleje, kde jsme používali recykláty, ať už samostatně nebo ve směsi s pojivem, případně s původní zeminou, podle toho, do které části té konstrukce jsme je chtěli umístit. Dál se kolegové věnovali solidifikaci nebezpečných odpadů pro spíše rekultivace skládek, uzavírání skládek, protože přece jenom, jakmile začneme používat nebezpečné odpady, nemáme větší ambice, než spíš se věnovat těm skládkám, ty skládky rekultivovat nebo uzavírat, než aby jsme chtěli jít vyloženě zase do těch silnic a podobně. Jde z toho udělat zase klidně nespékané kamenivo a podobně, ale pořád bychom nesplnili přísnější legislativní nároky, než spíš na to ukládání na povrchu terénu trochu malinko ušlechtilejší formě, než je to ten původní odpad. Dál se kolegové věnovali polymerním materiálu, který mají velký potenciál z toho pohledu, že vlastně, když vezmete epoxidovou pryskyřici nebo polyuretanovou pryskyřici, tak ten nebezpečný odpad tam tak zafixujete, že vlastně nedochází k žádnému vyluhování, k žádnému ovlivňování vnějšího prostředí. A pokud použijete správné plnění, tak vy to vyrobíte materiál, který má velmi kvalitní vlastnosti. Tak teďka půjdu po jednotlivých materiálech. Tohle téma je to trochu srdeční záležitost. Je to vlastně umělé kamenivo vyráběné z popílku. Tak to vypadá nespékané. Prakticky vezmete popílek, smícháte ho s pojivem, ovlhčíte, zgranulujete na takovémhle talíři a pak necháte jenom vytvrdit. Čemu já jsem se věnoval víc, tak je výroba spékaného kameniva. Určitě všichni znáte keramzit, liapor, takové malé granulky. Tady jsou vyloženě, tohle jsou granulky z toho popílku, kdy vlastně popílek smícháte s palivem, s mletým uhlím nejčastěji. Je potřeba, aby ta směs měla řekněme 8% spalitelných látek. Zase smícháte z částí vody, aby to šlo zgranulovat a ty pelety nasypete na rošt a na tom roštu řekněme vrstvu 30 cm zapálíte a potom co tu vrstvu vrchní 5 minut zapalujete, ona chytne a začne postupně prohořívat až na spodek toho roštu, až na konci roštu to přepadává už hotové vypálené kamenivo. V tuhle chvíli ta technologie funguje, myslím, jenom v Gdaňsku, v Polsku. Postupně to často skončilo ty technologie. Například u nás to bylo v 80. letech v Dětmarovicích, ale postupně za prvý ta výroba, ta fabrika nebyla rentabilní, byla postavená, byla megalomanská, nedokázala se na sebe vydělat a navíc popílek bylo mnohem jednodušší využívat do betonu, takže tam ta výroba postupem času skončila. Co se týče těch popílků, tak abych trochu vysvětlil, v čem se liší klasické vysokoteplotní a fluidní popílky, tak ty vysokoteplotní, ty mají vyšší podíl SiO2, jsou trošku blíž právě cementu, trošku blíž písku, proti písku ale obsahují vyšší podíl amorfní fáze, tím pádem právě jsou zase trošku blíž cementu, jsou schopní reagovat v prostředí cementu a proto se právě často používají jako náhrada cementu ve směsných cementech nebo jako přísada do betonu.
Co se týče ekologické vlivu na životní prostředí těch vysokoteplotních popílků, pokud mají vliv na životní prostředí negativní, tak spíš to bývají těžké kovy. A tak, jak jsem teďka říkal, vlastně tak jsou využitelné jako náhrada cementu, jako různé filery, jemné kamenivo, anebo z pohledu toho mého kameniva spíš pro spékané kamenivo. Fluidní popílky, ty vznikají tak, že se spalují, že uhlí je spalováno při trochu nižší teplotě. Ty popílky nejsou takhle hezky kulatý, nemají tolik amorfní fáze, která byla schopná reagovat a nahrazovat potom cement. Ty popílky jsou takové načehrané, mají vyšší podíl sádrovce a volného vápna, což jsou vlastně produkty už jen, tak já zrychlím. A právě tím, že tam jsou ty produkty odsíření, tak největší vliv na životní prostředí právě mají ty sírany, rozpustné látky a tak. Hrubé popely, ty mají menší šanci na nějaké kvalitnější využití než zásypy, museli by se pomlet a do toho už by nikdo nešel. Co se týče využití pro kameniva, tak ty vysokoteplotní jsou hodné spíš pro to spékané, ty fluidní spíš pro to zastudena, protože mají v sobě pojivo a jsou schopné vytvrdit, ty hrubé pro kamenivo granulové vhodné nejsou. Tak, přejdu k iniktážním hrází. Tady vidíte sken hráze, která propouštila, která nebyla dostatečně těsná. Tady už potom po provedení injektáže, tady jsme používali směsi, které byly 25% popílku klasického a potom relativně tisnící jíl. Tady nelze nebo není vhodné používat fluidní popílky, protože právě to pojivo by začalo stabilizovat ten jíl, který by potom nebyl tak těsnící. Tak tady víceméně praktická ukázka toho, jak se analyzuje hráz, navrtají se díry, osadí se perforované potrubí, zainjektuje se a řekněme za týden už je hráz těsná. Přeskočím k stmeleným směsím. Tady jsme testovali různé recykláty, včetně odpadu z čištění kolejového lože i právě třeba škváru ze spalovny. Ta je poměrně nestabilní, je potřeba ji nechat odležet, standardně se říká 3 měsíce, ale stále je docela aktivní, jakmile je vystavená vlhku a CO2, tak pořád má tendenci měnit svůj objem a není pořád vhodná. Uvidíme, jestli časem nějakým způsobem zkrotíme. Tady je ukázka toho, jak jsme využili betonový recyklát na jedny koleje, vlečka se tomu říká, vlastně jenom pro obsluhu továrny. Kolegové se tady věnovali neutralizačním kalům, které se jim povedlo najít samozřejmě ty správné receptury k tomu, aby neměly nebezpečné vlastnosti a mohli je využívat pro rekultivace a uzavírání skládek. Takže našli jsme vhodné způsoby, vhodné receptury. Tady jsou příklady toho, jak lze vyrobit z polymeru s nebezpečnými odpady funkční spárovací hmoty, nátěry, případně nějaké opravné hmoty, které zase nevykazují nebezpečné vlastnosti. A tady spíš zase pár praktických ukázek, abyste si to dokázali lépe představit. Takže buď injektáže, nebo se dá třeba fluidní popílek použít pro stabilizaci jílovité zeminy, kterou tady zrovna našli v zastávce na železnici. Tady velké využití injektáže, sypané hráze, přehradní nádrže a tady potom různé příklady pro rekultivace skládek. To by bylo asi vše a dočíst, teda nebo mi bude přečtena nějaká otázka. Ano, mám na vás otázky. Testovali jste i chemickou stabilitu odpadu, například vylhování, mobilizace kontaminantů při různých chemických vlastnostech podzemní vody? Přiznám se, že takhle jsme to netestovali. Vždycky jsme se zaměřili na klasické testy, které jsou dané legislativou, spíš právě to vyluhování. Osobně úplně nemám rád zkoušku vlastně stanovení obsahu škodlivin v sušině, protože mi připadá, že pak nemůžeme vůbec využít dostatečný potenciál těch odpadů, protože prakticky vlastně vždycky to tam najdeme, vždycky to bude prakticky, mi to připadá spíš ředění, než bychom tam dokázali vyvázat. Proto mám radši vyluhování a ekotoxicitu, ale neskoušeli jsme určitě vyluhování, anebo
no, vyluhování vlastně v jiných typech vody než klasická, co se používá. Děkuji. A ještě si dáme jednu otázku. Hodnotíte i ekonomičnost procesu, náklady na likvidaci původního stavebního odpadu versus výroba nového materiálu z původního odpadu, popílku? A tak tady asi jako zase trošku je ta otázka složitější, protože vždycky bude pro toho producenta jednodušší a to dávat zase, co týče popílku a popelovin, na rekultivaci do těch obrovských prostor, které vytěžili původně tím uhlím, než to dávat do těch stavebních materiálů. Pořád je to všechno o ekonomice, pořád zase se dostáváme k něčemu, jako je selektivní demolice, pořád by museli se naučit trošku líp třídit, například v elektrárně nedávat to v úzovkách všechno do jednoho pytle, ale naučit se třeba i ty popílky třídit na čtyři kvality podle toho, jak to jde v elektroodlučovačích. Takže všechno je to asi o penězích, takže a o těch kvantech. Pro ně jednodušší sypat tisíce tun do té v uzovkách díry, kterou původně vybrali, když těžili uhlí, než mít vysoké náklady pro to, aby využili tisíc tun někde v kladním materiálu. Takže všechno to bude asi o penězích a o nějakém dalším tlaku, možná legislativy. No.